Dnešní díl bude trochu víc pro chlapy. Víme, že ženy ovlivňuje měsíční, tedy jaksi 28 denní plus minus cyklus a chlapy to mají víc celoroční, tedy jsou ovlivněni oběhem země kolem slunce a tím, že hold sluníčka je víc nebo méně. Ale vědci teď přišli na to, že by světlo mohlo mít výrazně větší vliv na hormonální situaci a uspokojení v mužském sexuálním životě, než jsme si možná doteď vůbec dokázali představit. Na kongresu ve Vídni představili výzkumníci výsledky pilotní studie, kde tvrdí, že léčba světlem zvedá mužů chuť na sex. Podle studií se snižování mužské chuti na sex objevuje zejména po 40. roce věku. Je to tedy samozřejmě zejména v těch vyšších věkových skupinách, 65 a více, ale až 25% mužů si stěžuje, že má problémy s chtíčem, s chutí do sexu a že už to zkrátka není jako za mladá. No, bude, že? Ovšem vědci teď přišli s inovativní metodou, která je založená právě na léčbě světlem. Tým v čele s Andreou Facchionim testoval v té pilotní prvotní studii 38 mužů. Zjistili, že jasné světlo, tedy pravidelné terapeutické osvěcování klientů, pacientů, zvyšuje u mužů nejenom hladinu testosteronu, ale i jim to vlastně umožňuje mnohem větší sexuální uspokojení při samotném erotickém, sexuálním, intimním prožitku s partnery nebo i o samotě. Ale ona tahle léčba světlem nebo metoda svícení na pacienty není úplně nová. Pod názvem Bright Light terapie nebo také fototerapie, což je možná takový češtější název, se používá tato léčba při léčbě poruch deprese nebo při problémech se spánkem a nebo třeba při různých dalších psychologických obtížích, které mohou být vázány na výrobu některých molekul, některých biochemických messengerů, takových těch poslů důležitých pro správnou funkci mozku při různých činnostech. A teď se ukázalo, že to světlo vlastně ovlivňuje i hormony, které se účastní procesů zapojujících se do intimních aktivit. No a právě ta skupina vědců v Sieně zjistila, že pravidelné používání lightboxu, tedy jakési světelné krabičky produkující jasné světlo, to je jako specifické spektrum světelné, vede ke zvýšení hlavního mužského hormonu testosteronu, což je také hlavní hormon nadrženosti, a také to vede k mnohem lepšímu pocitu sexu u mužů. Takže pokud nechcete mít na 50. rovnoběžce tady v České republice v období mezi listopadem blížícím se a dubnem se sexem úplný utrum, nebo máte třeba doma chlapa, kterému se fakt dlouho nechtělo, tak máte jasný tip na vánoční dárek. Kupte mu lightbox a pravidelně ho ráno osvěcujte. Až tedy bude úplně osvícený, takový osvícený chlap se zdá, dle studií má mnohem více chuti na sex a je mnohem nažhavenější než chlap, kterého jaksi nepotěšíte jeho pravidelnou denní dávkou světla. No a já mám pro vás pár vážně míněných rad. Pokud tedy vašemu muži nebo partnerovi kleslo libido z neznámého důvodu celkem, řekněme, v nedávné době a předtím byl sexuální kaprňák, tak se pojďme podívat. V naší plné verzi Sex Café se dovíte, jaké příčiny zatím mohou být, co s tím můžete dělat a co je potřeba si ohlídat, pokud muži z nějakého důvodu klesne v krátkém časovém horizontu libido a co zatím může být.
Celou verzi tohoto pořadu najdete na serveru www.sex-kafe.cz, kde nás můžete sledovat pravidelně. Každý čtvrtek zveřejňujeme nové video. V té plné verzi najdete rady, tipy, různé triky, možná i pobídky k cvičením, která si můžete sami vlastně doma nějakým způsobem provádět, a také se věnujeme i vašim dotazům, ke kterým se dostaneme hnedka příště. A na www.sex-kafe.cz po registraci shlédnete celý tento díl, včetně té prodloužené verze, a nebo pokud se vám náš pořad líbí, můžete nás podpořit celou 99-korunovou částkou na další 2 měsíce a získáte k tomu přístup k našemu 15-hodinovému archivu, kde najdete spoustu dalších informací, nejenom zábavných, ale i vážných pro řešení nejrůznějších situací ve vašem erotickém životě. Pokud nás nebudete sledovat dál, tak se s vámi budu těšit příští čtvrtek zase na měnou a my popojedeme k těm důvodům, proč mají muži hold někdy menší libido, než by sami chtěli.